Tak tohle je první vzorový dům z konceptu E4. Jsou tady ty nejmodernější technologie a materiály. Pojďme se na něj podívat. E4 dům byl navržen pro 4- až 5členou rodinu o podlahové ploše 257 metrů čtvereční. Dispozičně se jedná o dům 5 plus kuchyňský kout. Tento dům má celokeramickou obálku, která se skládá z cihel Porotem a střešní krytiny Tondach. Obvodová stěna je koncipována jako jednovrstvá. To znamená, že jsou zde použity cihly bez dodatečného zateplení. Cihla Porotem T, která byla užita v obvodové obálce, má v sobě integrovanou vatu. Podíváme-li se na fasádu, která je tvořená kombinací keramického cihelného pásku Terka a fasádní omítky, dostáváme velmi příjemný vzhled domu. Tento keramický pásek má jednu velkou výhodu. Je stálobarevný. To znamená, i za několik desítek let se budeme dívat na pořád stejný design fasády. Vstupní chodbou přicházíme do středu domu, do kuchyně, která patří ke společenské části domu. Vedle kuchyně je technická místnost, následuje malá toaleta a pokoj pro hosty, který má také privátní toaletu a koupelnu. A nyní se nacházíme v obývacím pokoji. To je krása. Máme tady krásný krb a designový strop. Tento strop je z části omítaný a použili jsme na něj Poroterm POT nosníky a Miyako vložky. Nacházíme se v patře domu, v klidové části. I když klid je tady možná relativní, jsou tady totiž dva dětské pokoje. Vedle je centrální koupelna a následuje ložnice se svojí šatnou a koupelnou. Ložnice má jedno specifikum. Je tam velké krásné okno s venkovními žaluziemi. A právě na tyto systémy máme pro vás připraveny překlady Poroterm Vario Uni. A nyní se nacházíme na střeše E4 domu, která je z části plochá, z části šikmá. Na té šikmé části máme možnost vidět pálenou střešní krytinu Tondach. Je to typ Figaro 11. V úpravě černá engoba, což je zvýrazněný mat. Tato taška je velmi oblíbená u architektů, protože dává moderní ráz domu. Pod touto taškou je nadkrokevní izolace iRoof, která dělá tepelnou obálku daného domu. Tento E4 dům není jediný na světě. Nejedná se o katalogový dům. Každý dům může být E4. Pokud vás tento koncept zaujal, navštivte naše webové stránky www.e4dům.cz.